Dobrý den, jmenuji se Ivan Gabal, je mi 2x31 let a jsem profesí sociolog. Jsem ženatý, moje manželka Jana Hybášková je evropskou velvyslankyní v Bagdádu a máme 2 dcery, které obě studují na střední a na vysoké škole. Považuji si za privilegium, že jsem měl možnost žít vlastně 2 životy. Jeden do roku 1989, kdy jsem pracoval v Československé akademii věd a měl jsem prostě prostor pro studium vzdělávacích systémů a sociologické výzkumy a neměl jsem moc šancí publikovat. A v roce 1989 jsem spolu založil Kruh nezávislé inteligence, což byli nespokojení akademici, kteří posléze vystoupili. A tato organizace se stala jedním ze spoluzakládajících aktérů Občanského fóra. Takže tím pádem jsem od listopadu 1989 byl v Laterní Magice a spolupracoval s Václavem Havlem. Od února 1990 jsem převzal vedení volební kampaně Občanského fóra a po volbách jsem odešel a na pozvání Václava Havla jsem budoval jeho odbor analýz a plánování v kanceláři prezidenta, československého prezidenta. Od ledna 1992 jsem vedl volební kampaň občanského hnutí Jiřímu Dienstbierovi. Ve volbách jsme neuspěli a posléze jsem odešel do soukromého sektoru a od roku 1994 mám svou vlastní analytickou firmu Gabal Analysis Consulting a GAC a v té pracuji až dodnes. Velice rád jsem jako nestraník přijal nabídku KDU-ČSL, abych vedl středočeskou kandidátku. A je to pro mě velká výzva, abych se po letech, kdy jsem se věnoval spíš politice a veřejným problémům jako konzultant, analytik a hledal jsem řešení, zkusil ty věci dělat prakticky. Pro střední Čechy vidím jako klíčovou otázku zlepšení synergie mezi středními Čechami a Prahou. Střední Čechy jsou průmyslový a strojírenský tahům české ekonomiky, zároveň jsou základem a klíčovým předpokladem pro kvalitu života v Praze, ať už pro lidi, kteří z Prahy vyjíždějí na své chalupy a chaty nebo na víkendy do středočeských lesů a klidných zelených zón, nebo pro ty, kdo ze středních Čech dojíždějí do Prahy za prací a za svým výdělkem. A myslím si, že ta synergie a symbioza mezi Prahou a středními Čechami byla výrazně narušena konfrontací mezi ČSSD a ODS, ať už mezi uvnitř Středočeského kraje nebo mezi pražskou radnicí a středočeským hejtmanstvím. V tomto ohledu vidím velké rezervy, stejně tak jako v posilování kompetence politiky. Stačí poukázat na to, že se 12 000 dětí v loňském roce nepodařilo umístit ve středočeských školkách a tím pádem jejich matky měly velké problémy, jak se dostat do práce a jak celou situaci řešit. Je prostě potřeba přihlížet více k faktům a méně slibovat. A rád se o to pokusím a pokud dostanu šanci od voličů, tak to bude pro mě důležitá výzva, abych 4 roky strávil produktivní prací a taky rozhovory s nimi a více se poučil.